Tohle jsou moje pocity z Call of Duty Black Ops Cold War Betty. Ahoj, já jsem Aris Bak a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu se vrátíme zpátky ke Call of Duty Black Ops Cold War. Beta nám skončila před 4 dny a my se dneska zaměříme na to, co se mi líbilo a co se mi nelíbilo. Vím, že spousta z vás má na tenhle ten díl Call of Duty negativní názor, ale co si budeme říkat, spousta lidí na všechno nadává, i když to pouze třeba jenom viděli nebo hráli betu, která není úplně tak dodělaná, proto tu alfu nebo betu vlastně ty vývojáři vždycky zpřístupní, aby mohli na základě komunity, zpětné vazby, dodělat pár věcí, které se nepovedly. A co si budeme říkat, je to rok, co vyšel Modern Warfare, půl roku, co vyšel Warzone, a když bylo poprvé oznámeno, že do Call of Duty Modern Warfare přijde Battle Royale režim, tak si vzpomeňme, jak všichni, možná i někteří z vás, nadávali. Ale hned po vydání začaly vycházet facebookové skupiny, všichni to hráli, bylo to zadarmo. A co si budeme říkat, Warzone je jeden z nejlepších Battle Royalů, který kdy vyšly. Takže dejme tomu šanci, jdeme se teď podívat, já to nebudu zdržovat, pokud se ti video bude líbit, dej like, dej odběr a nezapomeň, že každý den streamu na Twitchi dopoledne a v podvečer, tak se můžeš stavit. Teďkom právě skládáme loadouty 6. sezóny a dneska na streamu tohleto video vyjde kolem 6. hodiny a kolem 9. jednomu ze sabů máme 741, dám tuhletu klávesnici, kterou jsem recenzoval, vpravo nahoře ti vyjede karta. Každý měsíc, pokud si předplácíte můj kanál, tak jeden ze sabů může získat nějaký hardware a samozřejmě daleko víc výhod, který máte dole v popisku, tak se můžete podívat sami, co je to za výhody, a pokud se mě rozhodnete podpořit, tak děkuju moc krát, jdem se vrhnout na video. Nejdřív bych se chtěl pobavit o mapách, který jsem si vyzkoušel, který jsem si zahrál. Vím, že tam byla i jedna, kterou jsem neskoušel, jmenovala se Ruka a přidali ji tuším předposlední den bety, ale bohužel hra mi tuhle mapu nikdy nenabídla, takže si budu muset počkat do 13. listopadu, kdy Call of Duty Black Ops Cold War vychází. Já jsem si mapy seřadil od těch, který mě bavili nejvíc, po ty, který mě bavili nejméně, a mapa, která se mi nejvíc líbila, byla mapa Miami. Tahle mapa má takový feel z těch 80. let, kde všude svítí neonový hotely. Byla rozdělená na pláž, hotel, takový náměstíčko a parkovací garáže. V první patře hotelu bylo hodně snajperů, ale je pravda, že z toho místa byl krásný výhled. Co se mi na mapě líbilo, že není přehnaně moc velká a nenudíte se na ní. Díky super spawnovacímu systému jsem neměl problém narazit na nepřítele. Druhá moje nejoblíbenější mapa byla Moskva. Je to jedna z těch světlejších map, uprostřed najdeme metro, kde se odehrávají většinou fighty, takže stačilo hodit granát a měl si free kill většinou. Hodně se mi líbilo, že všechny cesty vedly právě do metra, dalo se skvěle flankovat a musím říct, že celkově na mě mapa působila skvěle. Třetí moje nejoblíbenější mapa byla písečná mapa Satellite, kde, jak název napovídá, uprostřed je velký spadlý satelit. Do něj se jde hezky schovat a pokud máš rád odstřelovací pušky, tak tahle mapa byla jako dělaná pro tebe. Já jsem je osobně nehrál, protože jsem z nich měl takový divný pocit, nebylo to úplně ono, na co jsem zvyklej, ale teď se zaměříme na mapu. Kromě satelitu to bylo i o písečných dunách a průchodem ve skalách, ve kterých se dalo hezky schovat. Tahle mapa je na jednu stranu nejmenší, což jsem zatím v Cold War hrál, takže je i akční, ale na druhou stranu je nejvíc otevřená ze všech. Další mapa, kterou jsme si mohli zahrát, ale pouze v módu Combined Arms a známe ji hlavně z trailerů, je mapa Armada. Jedná se o mapu, na které se nachází obrovský bitevní lodě a jedná se o jednu z největších map. Mezi nima se můžeme pohybovat pomocí lanovek, skútrů, anebo využijeme největší tahák hry, a to plavání. Na to mi přijde zvláštní, že pod vodou můžete úplně v pohodě střílet a vidíte daleko líp z moře na lodě, takže je to ideální na snajpení, což podle mě nedává moc smysl. Celkově, kdybych měl tuhle mapu přirovnat k Modern Warfare, tak je to něco jako Ground War. Je to prostě velká mapa a je tam hodně hráčů, nebo bych to přirovnal spíš k Battlefieldu. Když už jsem u toho Battlefieldu, tak další mapa, o kterou bych se s tebou chtěl podělit, je mapa Crossroads, což je sněžná mapa, na který můžeme najít i sněžný skútry a tanky. Crossroads mi právě nejvíc připomíná mapu z Battlefieldu 5 a zase se jedná o mapu pro mod Combined Arms, takže je obří. A na posledním místě je pro mě mapa Cartel, která se mi líbí úplně nejmíň, ale určitě by se to dalo několika věcma vylepšit. Uprostřed jsou keře, které jsou největší problém této mapy. Pokud je v těchto keřích schovaný nepřítel, absolutně ho nejde vidět, i když stojí. Za mě je tahle mapa nejvíc chaotická z těch, co jsem hrál, ale pokud by se změnilo pár věcí, tak si myslím, že Cartel bude o hodně víc hratelný. Tak a teď se mrkneme na nový módy, který jsme si mohli zahrát.
protože ty starý všichni známe z minulých Call of Duty a z těch mě nejvíc bavil Headquarters a Kill Confirmed. Mod, který mě bavil a přišel mi fajn, pokud jsme měli full lobby a callovali jsme si, je mod, který se jmenuje VIP Escort. Ne VIP Express, jak jsem občas říkal, ale VIP Escort. Spočívá v tom, že jeden tým má za úkol dopravit VIP hráče na jedno ze dvou míst a druhý tomu musí zabránit. Kdyby tě to zajímalo víc do hloubky, podrobněji jsem to vysvětoval v minulých videích o Cold War, nahoře ti vyjede karta na celý Cold War playlist. Každopádně, tenhle mod mě hodně bavil, jediný co mi vadilo, že se občas odehrával i na mapě Crossroads, která je na to prostě moc velká. Naštěstí v Cold War je voutovací mechanika, že si můžou hráči vybrat ze dvou map, než začne hra, takže jsme si vždycky odvolili druhou možnost, i ten kartel se na tenhle mod víc hodil. Další nový mod, který jsme si mohli vyzkoušet až potom, co beta vyšel na počítače, je Farteam Dirty Bomb. Tento mod se hraje v 10 týmech po 4 hráčích a sbíráš v něm uran, pak ho depozituješ a odpaluješ a za to získáváš body. Protože je styl hraní a mapa hodně podobná Warzone, očekává se, že je to takový teaser na novou Warzone mapu, možná nový mod, který nahradí Plunder do budoucna. Těžko říct, tenhle mod mi Plunder hodně připomínal, akorát že místo peněz sbíráš uran. Upřímně po hodině hraní tohohle módu mi to připadalo trochu jako takovej Lidl Warzone, je to hodně chaotický, ale i zábavný, rychle jsem si tam expil zbraně, což bylo jinak v betě hrozně pomalý, až mi to trhalo ruce. Naštěstí pak přidali double XPčka a tím to hodně vylepšili. Mod se hrál na mapě Alpine, která je zasněžená a ty baráky mi přišly strašně podobný, jak kdyby někdo udělal CTRL-C a CTRL-V. Gameplay byl takový zvláštní, i když mechaniky byly podobný Warzone, time to kill byl děsně dlouhý a vadily mi na mapě tanky. Tak a teď se podíváme na další věc, kterou bych chtěl vypíchnout. Jak všichni víme, tak PlayStation má exkluzivitu pro každé Call of Duty. To jsme si mohli všimnout, protože PlayStation hráči měli přístup do alfy a o týden dřív do bety. Tahle exkluzivita teď pokračuje, protože včera oznámili, že PlayStation hráči budou mít celý rok exkluzivní survival mod. Ten se bude jmenovat Zombie Onslaught a bude se jednat o co-op ve dvou hráčích a v něm se bude pohybovat zóna a ty musíš na multiplayerových mapách zabíjet zombíky a jejich bossy. Takovýhle survival mod byl rok exkluzivní i pro Modern Warfare a přijde mi to, jako by chtěli dát vývojáři navíc něco PlayStation hráčům a zároveň, aby nenaštvali hráče ostatních platform. Kdyby měli PlayStation hráči třeba dřív Battle Pass, tak by to naštvalo spoustu lidí, takže mi přijde logicky udělat takhle něco odděleného, co PlayStationům hráčům v úvozovkách zavře pusu, ale vlastně to nikoho nemrzí, protože se ten mod podle mě moc nehraje. Já třeba ani doteď nevěděl, že v Modern Warfare Survival mod byl, nikdy jsem ho nehrál, ani mě to neláká a u tohohle Cold Waru to vidím úplně stejně. I když mám Cold War koupené i na PlayStationa, tak to není něco, co by mě donutilo přinést z obýváku do studia, všechno připojit a hrát to na streamu. To opravdu ne. Teď se podíváme na loadouty a zbraně celkově, co se mi líbilo a co se mi naopak nelíbilo. U zbraní mi někdy přišlo, že attachmenty občas ovlivňují staty tak, že to nedává absolutně smysl. Například, že optika ovlivňuje hipfire nebo mobilitu, nebo třeba laser tak i přesto, že vypadal jako ostatní lasery, snižoval mi mobilitu, nezlepšoval ADS, jak jsme zvyklí a prostě mi to občas nedávalo smysl a co mi hodně vadilo, je, že když si zedituješ loadout chvilku po spawnu, objeví se změna, až ještě zabijí. Je to sice taková banalita, ale docela mi to tu hru znepříjemňovalo. Další věc, na kterou bych chtěl poukázat, že se ti neukazují levely, na kterých se ti odemkne attachment. Je tam vidět jenom, že ho máš zamčený. Pak mi ještě vadí, že je kouř po výstřelu u některých zbraních tak velký a hustý, že někdy je problém vidět nepřítele a spíš střílíš naslepo, když míříš přes Iron Sight. Naopak, co se mi líbilo, jsou detailní statistiky a procenta, jak ten daný attachment tu zbraň ovlivní. Což je fajn, je to udělaný s prominutím jako pro blbce a mě jako Call of Duty tvůrci to hodně pomůže při tvoření videí. Jak asi víš, začal jsem teď novou sérii průvodce zbraní do Warzone, ale pokud vás bude bavit i Cold War, není problém udělat stejnou sérii i pro tenhle díl Call of Duty. Jak už jsem zmiňoval, tak se zbraně expily hrozně pomalu a vůbec mě to nemotivovalo hrát tu hru dál. Trvalo to 3 až 4 hry, dát jeden level na zbraní, což bylo příšerný. Pak to teda ale bylo lepší, když dali double XPčka. Abych uzavřel attachmenty, tak mi úplně nejvíc vadily lasery určený na hipfire. Jak z Warzone znáte, pokud si uděláte SMG na hipfire, tak se na 90% trefíte a zabijete nepřítele. U Cold War jste nikdy museli vystřílet 3/4 zásobníku, což je za mě úplná blbost. Je možný, že je to ovlivněný i time to killem, kvůli více HPček, ale stejně mi to hrozně vadilo. Co se mi na jednu stranu líbilo a nelíbilo bylo ještě to, že ke konci bety nám zpřístupnili všechny zbraně a attachmenty
Takže jsme si to mohli vyzkoušet, ale mě to spíš přišlo ještě víc chaotický. Tak teď bych se chtěl zaměřit na to, co se mi v Cold War líbilo. Chtěl bych jenom podotknout, že každá mince má dvě strany, takže to, co se mi líbilo, se tobě líbit nemusí a naopak. U Cold War je fajn a líbí se mi, že když si lehneš, tak ti zmizí ADS-kování. Podle mě to dává větší smysl a je to víc realistický. Má to ale i negativní stránku, protože když se ti dropshotování v Cold War nevyplatí a nepoužíváš ho, tak když si chceš zahrát Warzone, zapomínáš tuhle taktiku používat, která se ve Warzone vyplatí. Další věc, co se mi líbila, byla, že tím, že jsou kroky tiší, hlavně s perkem Ninja, hráči se tolik nebáli pohybovat po mapě a celkově byla hra akčnější, dynamická a moc se nečupělo. Jako jo, občas mě to i štvalo, protože bylo těžší spozorovat nepřítele, ale jak jsem říkal, všechno má dvě strany mince a je to hlavně o zvyku. Hodně se mi taky líbila grafika a optimalizace na počítači. Ve srovnání s konzolema ta hra vypadala nádherně a i hráči se slabšími počítači byli překvapení, že měli kolem 150 FPS. I bez ray tracingu, který v plný hře nejspíš bude, hra vypadala krásně a celkově ta grafika se mi moc líbí. Je pravda, že si spousta lidí stěžovala, že to vypadá víc animovaně a srovnávalo to s Modern Warfare, ale na druhou stranu je Call of Duty arkádovka a na Black Opsech pracuje jiný studio, takže jsme nemohli očekávat, že to bude vypadat podobně jako Modern Warfare. Já jsem rád, že ta grafika vypadá jinak, jenom co by mohlo být stejné jako v minulém díle, teď se dostávám k tomu, co se mi na hře nelíbí, je podobná mechanika jako ve Warzone. Tím myslím, že pokud je nějaká mechanika ve Warzone a jiná v Cold War a chcete přesvědčit lidi, kteří tryhardí Warzone, aby hráli i multiplayer Cold War, musí fungovat mechaniky zbraní, pohybu a tak dále podobně nebo stejně. Myslím to tak, že když si hrát dobře Warzone a budu do toho hrát Cold War, bude mě to mást a bude mě to brzdit ve zlepšování se, protože si pokaždý budu muset zvykat na jinou mechaniku té hry. Další věc, co mi vadila, je to, že byl aim assist nesmyslně silnej a kolikrát fungoval i přes zdi, skály a úplně všechno. Je toho plný Reddit a já sám jsem si to na Xboxovém ovladači zkoušel. Dokonce jsem občas byl ráno tak nahypovaný, že si jdu zahrát Cold War a pak po hodině hraní jsem z toho měl takový nervy, že jsem to musel vypnout, protože jsem se proti konzolistům nemohl vůbec bránit. Ano, mohl jsem vypnout crossplay, ale hráli jsme na streamu i s lidma, co hráli na konzolích, tak jsem je nechtěl omezovat. Určitě někdo bude říkat, že jenom brečím, že mi to nešlo. Ale aby mi něco šlo, musím to zkoušet pořád dokola, abych se to naučil, jenže v tomhle případě mi chyběla motivace a nebavilo mě to. Řekl bych ale, že je to jedna z věcí, kterou do plné hry ještě vyladí a bude fungovat tak akorát. Jakože celkově si myslím, že spousta věcí a maličkostí, se kterýma jsem měl problém, bude do vydání hry zlepšená a musíš brát v potaz, že tohle to je můj názor pouze na betu. A teď se dostávám k úplně největšímu problému bety a to byla viditelnost hráčů na mapách. Úplně na každý mapě byl spot, do kterého když jsi stoupnul a nehýbal ses, tak tě tvoji protihráči absolutně neviděli. Jak teďkon můžeš vidět na klipu, stál se na mapě Satellite a kdybych chtěl, tak mám snad killstreak 20. Pokud bych hrál hardcore mod, kde není killcam, odkud jsem je zabil a měl bych 7000 damage každou hru. A to ani nemluvím o keřích na mapě Cartel, ve kterých nemáš absolutně šanci hráče zaznamenat. Jo, teď bys mohl namítat, že ale v reálu je to jinak a když se někdo rozhodne celou hru pročupět, je to jeho volba, ale důležitý je si uvědomit, že Call of Duty jsou odjakživa spíš arkáda a ne jako Escape from Tarkov. Další maličkost, kterou bych chtěl vypíchnout, jsou score streaky. Ty jsou dělaný jinak a je to taková velká novinka. Funguje to vlastně tak, že když tě někdo zabije, tak se ti to nevynuluje, což chápu, je to lepší pro hráče, kteří se třeba bojí tolik pushovat a často umírají, ale přijde mi, že to tolik nemotivuje hráče a ani ten pocit z dosaženého score streaku není tak uspokojující. A taky by bylo dobrý, kdyby ten počet score u kill streaku byl napsaný, abys věděl, kolik killů ještě potřebuješ. A další věc, co mi hodně vadila, je time to kill. Oproti Modern Warfare je v mulťáku o 50 bodů víc HP a přijde mi, že to prostě trvá moc dlouho, než zabiješ nepřítele. Vím, že je spousta lidí, kterým to nevadí a přijde jim to fajn, ale já jsem prostě měl pocit, že furt nabijím a když jsem měl u sebe víc nepřátel, ještě navíc třeba konzolistů, sotva jsem zabil jednoho, už bylo po mně a to mě kolikrát vytáčelo do nepříčetnosti a připadal jsem si jak nejhorší hráč téhle hry. Tohle mě dostává k dalšímu a poslednímu bodu, který bych s tebou chtěl probrat a to je skill-based matchmaking, který jsem občas pocítil, vadilo mi to a mrzí mě, že v Call of Duty není nějaký ranked mod. Že když bych se rozhodl, že mám chuť tryhardit, tak by mi to do lobby dávalo hráče podobně dobrý jako jsem já, nebo lepší, abych se mohl zdokonalovat, ale zároveň bych měl možnost dát si hry víc na chill s různě dobrými hráči a celkově ty hry by byly víc různorodý. Jakože jo,
Občas jsem měl lobby, když jsem měl 7000 damage a připadal jsem si jako nejlepší hráč, ale taky se mi stávalo, že jsem měl lobby s takovýma najeťákama, že jsem skoro ani nevyšel ze spawnu. Tak jo, tohle je můj osobní názor na betu. Uvidíme 13. listopadu, co nám přinese plná hra. Napište mi dolů do komentářů schválně, co vám se líbilo, jestli jste betu hráli, co se vám nelíbilo. Prosím vás, konstruktivní kritiku, když mi napíšete Addis, Call of Duty Black Ops Cold War je sračka, tak to není úplně konstruktivní názor, protože všichni můžeme na té hře najít něco pozitivního a negativního, takže děkuju moc krát, že jste slušný v komentářích, děkuju moc krát i svým YouTube membrům, který teď můžete vidět na obrazovce. Pokud byste se chtěli připojit, stačí dole kliknout na tlačítko připojit. Tihle YouTube membři vidí videa až o den dřív, takže děkuju moc krát i za podporu. Uvidíme se na streamu nebo u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.